vám zkusíme něco zacvičit. Jo, protože se mu ani trochu nechce cvičit. Tak teď chvíli nebudu povídat a zkusím je něco dlouhý. Kdyby si zkusil také zvany, no moje nohy. Jenom abyste viděli, vlastně jsou tak velmi inteligentní, že on moc dobře ví, že cvičíme tady pro vás. A až tady bude odpoledne sám na trénink, tak a výba ke mně, tak se bude moct přetrhnout, jak moc si chce zasloužit rybu. A výba udělá piruetku, tak to možná ne. Takže já se počkám. To je ta hra, takže ještě počkám chvíli. Každopádně Lafanům samozřejmě dáváme šanci, abychom to cvičení, a nejen cvičení pro vás tady, ale i ten trénink, kdy mohli zakončit pozitivně. A vypadá to, že možná přichází novou. Tak no, ke mně. Výborně. A máme zůstání a výbou dokončí to, co jsme začali. A výba. Výborně. A teď zkusím zapojit na Louna, podívat a výběh hubičků. Jsem ráda, že se vrátí. Výborně. Tak já chvíli přestanu povídat a něco zkusím s ním zase vymámit. Hraje si to sama nejvíc. Já jsem.
Ale půjdou na koule. Melone na místo. Všichni se vždycky těší, že pojede. Vidíte Melonu. Takže Ivo dostane rybičku, Melona zkusíme ještě jednou. Melon na místo. Výborně. Hezký. Tak, Melone. Tak, samozřejmě, že jsem nechtěla, aby mě převálcovalo 250 kilové tělo. A asi se budu muset rozloučit,